Graham. Say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my... Zdarec lidi, já jsem Michael a já vás zdravím u dalšího nového videa ze hry Tomb Raider Relics of Power. Tato část je sedmá a my pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili v minulé části, což je tady někde pod vodou v těchhletěch zatopených katakombách. Tak, já jsem si to tady musel stopnout, aby mi neubýval kyslík a vrhneme se teda na to. Tak, asi půjdu tudy má, nebo teda půjdu spíš poplavu. Protože mi to připadá jako... Wow. Tak tohle je neskutečná paráda. Ale moment. Tohle je úplně jiná cesta, než jsem předtím... Já musím rychle někam jít. Já rychle musím někam jít. Asi budu tady. Ty vole, ale to je neskutečná paráda tohleto. Koukněte na to. Tady jsem ještě ani předtím ještě ani nebyl. Myslím, že. Tady jsou nějaký ty plameny. Já asi nejdřív půjdu do té proskoumané části z dřívějška, co jsem vlastně si to zkoušel odehrát. A vůbec se mi jako jakž takž vůbec nepodařilo jakoby odehrát tenhle ten level úplně do konce, takže úplně nejlepší to zase nebylo. A bude to asi nejspíš semka. Tudy má. Tady už máme nějaký ještěry, což taky není úplně nejlepší. A jenom doufám, že půjdou brzo dolů, protože si nepamatuju, jaký mají poškození a tak podobně. A neměly by být zase tak špatný. Jdou docela rychle dolů. Tak. Doufám, že mě jde v dnešním videu dobře slyšet. Vypadá to tady opravdu úžasně. Jinak, dámy a pánové, musím říct, že jsem, než jsem natočil tohleto video, tak jsem si zahrál Fallout 4 na PlayStation. Musím říct, že je to prostě úplná paráda. Ta grafika. Luxus. Tak. Tady dáme páčku dolů. A nějaký dveře se mi otevřely? Jo. Vypadá to tak. Tak dáme i tuhle tu páčku dolů. Jo. Už tady běhá. Já tě vidím, můj příteli. Tak, tohle byl docela dobrý buk. Tak pojď. Tak pojď. Nekousej mě, tyhle. Teď se mi dařilo, tyhle, bez poškození vlastně, jakoby. Se mi dařilo udržovat ty pičo, tady to. Bude docela dost těžký. Na to se zatím ještě necítím. Takže asi půjdu někudy jinudy. Tady asi nebude žádný život nebo podobně, ne? Vypadá to, že ne. No ty vole. Tak to je fakt luxus. Jak tohle kurva mám dát? Kolik mám vůbec lékárniček? Mám jednu velkou a dvě malý. Tak zkusím to. Do prdele. Tak tohle bude asi trošku těžší. Prdele. Jo. Jsem tam. OK. Líp to asi nepůjde. Takže jsem sebral nějaký klíč. Nevím vůbec od čeho. Ale rozhodně si to počkat. Shrine key. Jo, to je nějaký. Dobře. Asi si vemu malou lékárnu. Protože to bude docela potřeba. A já jenom... Ty vole, já to přežil.
OK. A malou lékárnu. Tak, a teď jdeme tady tudy má. A co pak bude tady? Vlastně. Tady jsou tyhle ty blbosti. Což taky není úplně nejlepší, ale... Zkusím to přece jenom. Ale no tak do prdele. Tohle se mi zase tak úplně nepovedlo. Dřemě vůbec... Ale takhle by to mělo jít. Takže v pohodě. Tak. Měl bych to tak nějak jakoby stíhat, vyskočit potom a... I jakoby zpáteční cestu bych měl zvládnout docela v pohodě. Není to zase tak úplně nejtěžší. Jinak zpátky k tomu Falloutu 4. Tjde. Na PlayStation 4 je úplně prostě nádherná ta grafika. Prostě člověk, jestli nechce mít jakoby hry na ultra detaily, tak mu vystačí prostě PlayStation 4. I na té konzoli ta grafika vypadá prostě nádherně. Jo, a tady patří i ten klíč. Tak jo. No tak to je docela vejška, ty vole. To nebudu riskovat. Ty vole, ona se nechytla do prdele. Proč? Pojď, chytni se. Proč se nechytneš? Ale no tak. Ty vole. To snad není možný. Tak moment, tak jak ta... Píči. Jak tady mám... Jo, už, konečně. Konečně si chytla, kráva jedna. Laro, neštvi mě. Tak. Tady jak? Tady mě to ještě neseseká. Zatím. Tak jak tady? Píčovina. To je píčovina. Oh, dobrý. Pěkný. Tak tohle jsem taky překvapivě zvládl docela na výbornou. I když ten žebřík mi dal docela zabrat a zapotil jsem se trošku, ale tak jako s tím člověk musí počítat. No a teď kudy má? Jo, tady je žebřík. Dobrý. Toho jsem si vůbec nevšiml. Vidím to tak na 20 minut, zase další část, takže je to docela klídek. Jinak pokud jste ještě neviděli teda pár videí ze série Uncharted 1, tak se rozhodně koukněte. Je vytvořený i playlist. Tak rozhodně koukněte a popřípadě pokud se vám bude líbit, tak dejte like. A dolů pod video napište svůj názor, komentář a tak podobně. A pokud se vám můj kanál bude líbit a prostě kompletně jakoby všeobecně se vám budou líbit i moje videa, tak taky dejte na všechny videa like a dokonce i odběr. Rozhodně mě to potěší. Tak, tady něco máme přece jenom. Super, jo, tohle je ten konec vlastně té chodby. Co pak máme tady? Moment. Jo, tady máme žebřík, dobrý. Docela pěkný to tady je. Tak. Takže tady bychom to taky měli mít prozkoumaný jakž takž. Tady ještě takhle vylezu na tuhletu speciální římsu. Tamhle vidím něco. Tak, super. Munice do brokovnice, super. Doufám, že najdu brokovnici, nevím, jestli už ji mám. Nemám. Mám jenom uziny. Potřebuji ještě najít brokovnici. Doufám, že ji tady někde najdu. Wow, tady něco je. Tam se mi zatím nechce.
Radši to prohledám zatím ještě tady. Takhle na těch okrajích, třeba tady ještě něco bude zajímavého. I když moc tomu nevěřím. Tak. Tady má tady... tam nic. Tak jo. No, takže asi půjdu přísně tady. Do týhletý chodbičky. Nevím, co tady bude mě na mě čekat, ale... Jo, to si pamatuju. Tady to nebude zase tak úplně nejtěžší. Jo, jasně. Oh. Raději si to uložím. No jasně. Ty vole, dobrý. Docela jsem se mu vyhnul. Jen tak, jak by mě nejspíš asi zežral. Ne, tam nic, tam nebude nic. Do prdele, já potřebuji najít nějakou cestu. Co třeba tohle? To by mělo stačit, že jo? Na zabití tady toho krokouše. Tak pojď. Vytáhni svoje eso z rukávu. Jestli ne, tak ho vytáhnu já. Jsem to říkal. Ne? Byl jsem první. Tak, tady teda nebude nic, tak zkusíme plavat sem. Tady by se mohlo nějak poštěstit. Vlastně ty vole. Tady vlastně najdu tu brokovnici, že jo? Tady ji najdu. Tady myslím, že ji najdu tu brokovnici, ale já tam ještě nechci zatím, já to prozkoumám nejdřív tady, když tady asi je velký kulový. Jo. Já jsem pravdu, tady je velký kulový, takže asi budu muset dolů. OK, fajn, jdeme tam. Asi se musím připravit na nejhorší. Protože tady půjde úplně píču vidět. A já se docela i bojím. Jo. Ty pičo. Dobrý. Tak jo. Prvního velkého parchanta bychom měli, já nevím, co to je nějaký mumiák. Special. Ale já potřebuji teďkon sehnat tu brokovnici. Co píče, já potřebuji brokovnici! Potřebuji brokovnici, kurva! Oh! Plno munice! Jen to do mě cpěte! Rád si to nechám líbit. Pěkný. Tak. Tak jo, tady máme další páčku. Další parchant, ty vole. Ty vole, a dva. Tak jako aspoň, že jsou takhle nějak pomalí. Že se to dá prostě v podstatě jakoby uhejbat dobře. A super. Ale už nemám... Ty vole, co to je? Hej, takový halušky, ty vole. Takový halušky. Ty pičo, mě se motá hlava. Tohle není prdel, jako. Mě se motá hlava. No, velká lékárnička se bude 100% hodit, i když jsem si vzal tu malou, tak jsem si ji zbytečně asi vzal. Ty pičo. Ty kráso. What the fuck? Dead. Ne. Já počkám, až budu mít co nejméně života. Ale tady je další páka. Tak pojď. No, a další borec, ty vole. Já si asi budu muset tu lékárničku vzít. Nejspíš ne. Ale ať tady mám nějakou... Super.
Ty vole, dobrý. Tak zdraví se mi zlepšilo už, konečně. Ty vole, ale jako, že by tady byla nějaká brokovnice, to zase ne. A potřebuji brokovnici, abych tyhle ty tuší parchanty v podstatě zabil na blízko, ale rychle. Není tady nic. No, tuhle tu cihlu asi budu muset vytáhnout ven z této místnosti, což dává asi velký smysl, protože tady v podstatě nic není. A já ani nevím, kolik mám svíček, 26 ještě, tak to je v pohodě. To si můžu ještě takhle vzít, zapálit jednu. Tady měla být, to je přece brokovnice, ne, tyjo. Tohle nejde bez brokovnice, tohle, tyjo, když mám jenom samopaly. Jako jde to, ale je to docela těžký. Já potřebuji brokovnici, prostě celou sestavu zbraní. Tohle je jako docela silný, tyve. Tyhle ty nestvory jsou docela silný. To se jako musí nechat. Zapálíme další. No jasně, že zapálíme další. Máme jich ještě 24. Já tu cihlu asi postavím... Tudy ma to asi už nepůjde, co? Co zkusit takhle? Jo, to by šlo. No, tady jsou další svíčky, což je skvělý. Ale já potřebuji brokovnici. Já to jsem měl ponětí, že tady předtím ta brokovnice fakticky byla, tyva. Ležela tady normálně, ležela tady někde. No nevadí. Já si poradím. Doufám, že nějak rozumně si poradím, abych nepřišel o hodně života. Takže v podstatě tady jsme si teda zpřístupnili další cestu, která vede přímo sem. Otevřeli jsme si tenhle ten special poklop, po kterým vlastně jakoby po žebříku můžeme teďkon vyrazit a jít dál. Tak, super. Takže tady je tohleto, tady tohleto. Tady vidím svíčky, tak sem se vydám teď. OK. Tady je cihla, což je taky luxus. Tak. Teď jenom k čemu ta cihla vlastně bude. Myslím, že tamhle na tu římsu. Jo, ne, jo. Doufám, že jo. Doufám, že se nemýlím. Tak. A tudy má bych mohl vyskočit sem. Save. Yes. To jsem to poprvé dělal tak složitě, kurva. Další munice do brokovnice. Oh, do prdele. Teď budu... Ty vole. Teď jsem to docela posral. Ale... Víme, kudy máme jít. Což je rozhodně plus. Lokace vypadá opravdu nádherně, ty textury do sebe krásně zapadají, všechno možně. Ty zdi, ten mech na těch... No, tak tady to bude trošku složitější. Přece jenom... Yes, pěkný. Oh yeah, nice. Nice, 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 nice. Tam nebude nic, že ne. Musím jít furt tudyma. Teda prošpláce až na druhý konec. Tam myslím, že bude další vstup někam. Doufám teda. Když moment. Tady taky nic.
Tak asi teda jsem na tuhle tu římsu speciální, postavenou pěkně tady. Jo. Super. Okej. Tak, tady máme propletenou chodbu takovou. Pěkně hezky do spirály. Ale furt to jde někam nahoru. Co pak máme tady? O, no jasně. Co to je vůbec? Co to je tady to? Jo tak. Otevřeli se mi tady dveře, jo? To si nechám líbit. Tak. Teď potřebuju jít kudyma. Asi tamhle. Sejvík. Jako vždycky. Yes. Nice. OK. Tak to mám teda první... Že by, jo, Egyptian mask, už jsem myslel Majora's mask. A teď potřebuju ještě víc nahoru. A zasadit to tam. Tak. Neboli otevřít nějakou páku. Tady rozhodně nebudu riskovat. A radši si to takhle ty kroky odměřím, abych se dostal k týhletý munici. Munice se hodí. Mezitím si, jak budu... Ty vole, jak budu střílet v podstatě z toho většího samopalu, tak si mezi tím najdu zase jakoby nějakou munici do té úziny. Tak. Ještě tady lékárnička malá, ta se taky bude 100% hodit. Tak. Fallout 4, tyjo, to je nádherná hra, tyjo. Prostě hned ze začátku v podstatě můžete jít kamkoliv chcete, jo. Máte tam zpřístupněnou obrovskou mapu, obrovský svět, který je hned otevřený hned od začátku hry, takže v podstatě tam můžete hnedka jít kamkoliv vyrazit, kam vaše oko modravé dohlédne. A jako ta grafika vypadá opravdu luxusně. Mně se to líbí. Mně se to hodně líbí. Tak. Nejspíš skočím tudy má 100% a tady. Jo. Tak. No, mě by zajímalo, kde bych mohl najít tu brokovnici. Jenom doufám, že tady někde bude. Blízko. Protože bez brokovnice jsem docela bezradnej, pokud ještě budou nějaký tuší protivníci. A nebudu mít žádnou munici, tak to bude docela potrat. O, bude docela souboj. A nebo možná nějaký boss, když tady bude. To bude ještě horší. Tak. Tady to hezky, pěkně hezky takhle proskáču ladně. Okej, to jsme si otevřeli další dveře a jsme zase tady. Takže máme první masku egyptskou, kterou vlastně dáme... no, já to nechám spíš jakoby až na konec, až v podstatě najdu úplně všechny masky. Kurva, co to jsou za zvuky? Jo, až najdu úplně všechny masky, tak až na konec si to nechám. Kolik že jich tam je? 5 masek musím najít? Asi jo. Asi tak nějak to bude. A potom, až najdu všechny masky, tak půjdu do té special místnosti. Tady to bude chtít asi sejvík. Půjdu do té special místnosti a tam složím všechny masky do těch... do té speciální zdi, kam vlastně ty masky patří a asi se dostaneme do dalšího levelu někam dál. Takže já to tady asi ukončím. Já ještě načnu asi nějakou jinou místnost. Asi tuhletu. Tak. Asi načnu ještě tady ten kousek. Potom teda...
Tak. To je to taky docela zajímavý. Jinak v tom Falloutu 4 tam je hodně vedlejších i hlavních úkolů. Prostě jdete a už to tam jenom sbíráte. Je to prostě mega. Já už se těším, až budu mít nový počítač. Až na tom rozjedu nahrávací krabičku Elgato a budu natáčet všechny hry, co mám na PlayStation 4. Teď plánuju vlastně možná už za pár dní si koupím trošku starší díl, ale i přece jenom první díl Call of Duty a bude to podtitul Ghost, na který se hodně těším, protože graficky se mi to hodně líbilo, koukal jsem i na pár videí a hodně se mi to jakoby líbilo a těším se na to. Pořádná akce, vojenská, futuristická, nějaká taková ta sci-fi tematika a jako jsem docela hodně zvědavý. Potom mám v plánu koupit Advanced Warfare Call of Duty, pak Call of Duty Black Ops 3 a tenhle rok, ke konci roku, jak vyjde Call of Duty Infinity Warfare, tak všechny tyhle ty čtyři chci mít, všechny tyhle ty čtyři díly Call of Duty chci mít na PlayStation 4, když už jsou, tak přece toho musím využít. A jo, hodně se těším. Už se těším hlavně, až budu nahrávat PlayStation 4 videa, protože to bude prostě úplně něco jiného a jsem prostě nedočkavej. Jako když malý mimino chce cecek s mlíkem. Yes, cecek s mlíkem. Tak to je dobrý přirovnání k tomuto. A já jenom doufám, že budete opravdu velmi rádi, když budu natáčet i nejnovější hry z konzole PlayStation 4 nebo i z herního počítače. Ale to už nechám na tom, jak se to vyvine časem a jaký to teda bude, jaký komp si vyhledám a koupím. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, já už to tady ukončím, protože už je pozdě a chce se mi docela spát, u nás je noc. Nevím, ti, kdož koukáte z Ameriky nebo tak podobně, možná mám tady nějaký fanoušky z Ameriky, rozhodně určitě, tak já nevím. Tak jo, dobře, takže pokud se vám teda tohle video líbilo, budu rozhodně opravdu hodně rád za každý like, palec nahoru. Pokud chcete, neboli pokud máte nějaký názor, tak rozhodně ho napište dolů pod video, do komentářů, rozhodně si ho přečtu a přizpůsobím se. Pokud se vám moje videa líbí, nebo moje tvorba všeobecně, tak dejte ke každému videu like a dejte určitě mému kanálu odběr, protože mě to hodně podpoří a potěší a bude mě to posouvat jakoby v podstatě dál v tvorbě dalších videí a mnohem lepších videí. Takže se mějte a u dalšího videa zase z Lara Croft nazdárek. Ooh, yeah.